Regina. Holky, vy to uvezete, že jo? Zvládnete to, no, vy jste vymakaný, to je jasný. Tak pojďme. 3, 2, 1, jdeme. Stella a Regina. Dobrý, jako. To je noblesa. Stella a Regina, tohle je soutěžní dvojice slečen. Ty jsou už za čtvrtinou, blíží se k polovině, ještě kousek a budete v polovině. Holky, jste v polovině, střídejte. Holky na jedničku, výborně. Hlavy jsou dobrý, jako. Nečekaně dobrý. Pravda pomalejší trochu, ale to nevadí, jako hlavně, že to přejdou. Ty časy jsou nastavený poměrně vysoko. A rozhodčí s praporkem už skoro jakoby mával. Už předmává. Už se těší na to, jak zvedne praporek. A holkám zamává, jsou tam! Ale pozor!